na výročí mě napadlo recyklovat taký nápad na hlavolam. A podstatou řešení, které by se člověk dozvěděl vlastně díky QR kódu, který by přesměroval na stránky biskupství. Toto je přímo biskupská, ale může to být jiná. Případně ještě by tady mohlo být nějaké další sdílení nebo fotografie. Podstata řešení tohoto vyplývá vlastně z toho loga. To logo je vlastně most. A po ohnutí tak se provleče takto a vysvobodí se